Dobrý den, dneska si budeme povídat o paralelním spojení kondenzátorů. Můžu? Kondenzátory můžeme spojovat paralelně a jejich kapacita se tím pádem zvětší, protože je zapojíme, jako kdybychom měli jeden velký kondenzátor. Z toho vyplývá, že kapacita takovéhoto paralelního spojení se vypočítá o součet jednotlivých dílčích kapacit. Při paralelním spojení napětí na jednotlivých kondenzátorech je stejné jako napětí zdroje. Proud ze zdroje se v uzlu na jednotlivé kondenzátory dělí. Přesvědčíme se, že napětí na paralelním spojení kondenzátorů je stejné jako napětí zdroje. Sériové spojení vypadá takto. Pokud kondenzátory spojíme sériově, potom se kapacita výsledného spojení zmenší. Protože plochy první a poslední elektrody zůstaly stejné, ale vzdálenost se zvětšila. Proto výslednou kapacitu takového spojení vypočítáme jako přivrácená hodnota výsledné kapacity je součtem převrácených hodnot dílčích kapacit. Při sériovém spojení kondenzátorů se napětí zdroje na jednotlivé kondenzátory dělí. Proud ze zdroje prochází oběma kondenzátory stejný. Přesvědčíme se, že napětí ze zdroje se při sériovém spojení kondenzátorů na jednotlivé kondenzátory dělí. Takže na prvním kondenzátoru naměříme přibližně 9 desetin voltu a na druhém kondenzátoru
2,1. Tedy dohromady 3 volty.